Ve skutečnosti to byly zakleté víly. Jenomže zakleté byly už od té doby, když se narodili jejich rodiče. Zakleté budou až do smrti. A navíc se o svém zakletí nikdy nedozvědí, takže jich lidi můžeme říkat vyši. Všechno jenom, abychom věděli. Jednoho krásného podzimního odpoledne, kdy vítr skazoval se stromu listí, spadly na okno jejich chalupy tři listy, popsané neviditelným inkoustem. Na jednom z nich byl návod, jak promínit rosu na tekuté zlato. Na druhém miniaturní naučný slovník. A na třetím pohádka začínala takhle. V malé chalupce na kraji lesa žili tři myši. Ještě, že byly ty listy popsané neviditelným písmem. Protože jinak by se příběh zaciklil a ničeho dalšího bychom se nedobrali. Naštěstí ale naše myši neuměly číst. Takže i kdyby na krásně došlo na nejhorší, tak nakonec nehrozilo žádné nebezpečí. Takhle máme naopak naději, že příběh bude docela zajímavý, pokud to bude jen v mé moci. Tak si dovolím malou poznámku. Ludvík Aškenazy píše ve svém cestopisu s jezdečníkem, ale chtěl jsem vám říci, že všechno, co se v tomto románu odehraje, nezávisí jen na mě. Jakmile si někoho vymyslím, už ho musím trochu začít poslouchat. Často víc, než on poslouchá mě. Někteří hrdinové a hrdinky mě vůbec neposlouchají. A taky musím nechat dělat, co napadne je. Tolik poznám. Ty listy byly duhové, jeden jako druhý i třetí. Když je myši ráno našli za oknem, zaradovali se, protože ta krása rozehřála jejich podzimní skřehlá srdéčka. Ty jsou ale krásně duhové, jako z nějakého pohádkového stromu. Vydechli naraz jako jedna myš. Co s nima uděláme? Dlouho ale nepřemýšleli a ušili si z nich neviditelný plášť. Plášť zářil jako tekuté zlato z nějaké pohádky, kterou jako by důvěrně znali. A kdo si ho nasadil, napadali ho samé moudré myšlenky. To bylo dobře, protože neviditelný plášť dokáže nepřipravenou nezralou mysl omámit a přivést k ošklivým věcem. Kdo by si taky nepřál aspoň na chvilku občas neviditelný, že? Les, na jehož okraji žili, byl sice v celku bezpečný, ale opatrností nikdy není na zbyt. Ten les ale také skrýval mnohá tajemství, která se nikdy neodvážili rozkoumat. Teď měli jedinečnou příležitost. Tak třeba v jeho hloubi, snad v jeho srdci, rostlo mavomodré katraky a v něm předíval trpasličí drak. Bylo tam už od nepaměti, ale nikdy z ní nevytrčil ani drápek. Spal. A čekal. Někteří draci totiž dokážou čekat i ve spánku. Na co ale čekal? Na co jenom čekal? On to vlastně ani nevěděl. On spal od nepaměti a jestli to snad někdy věděl, tak na to pro samý spánek zapomněl. My to ale víme, že to nevíte. Já to vím a prozradím vám to. Takže to budeme vědět všichni. Ten drak čekal, až přijde nějaká princezna. Dá mu pusinku na prostřední očko a on si vzpomene. Na co si vzpomene? Na co si asi jenom vzpomene? To bych sice jako vypravič mohl vědět. A i kdybych to nevěděl, mohl bych si to vymyslet. A nejspíš byste mi to uvěřili. Jenže já jsem zakletý říkat já jen pravdu. Tak radši pokorně přiznávám, že to nevím. Myšky na jedné své výpravě, ukryté pod pláštěm však víme, došly až tam, kde průče srdce lesa, k tmavomodrému katraku. A když se do ní ponořili, spatřili spícího hráčka. Jú, vydechli okouzelně, ten je jako zakletý princ. Co kdybychom ho probudili? A protože znali pohádky a viděli, jak to v ní chodí, dali mu na každé oško po jedné duhové pusince. Na levé očko zlatou, na pravé moudrou a na třetí prostřední pohádkovou. Nebyly to sice princezny, ale víla, i když zakletá, je vlastně tak trochu princezna, tak se dráček probudil. A hned věděl, že ho políbila nějaká princezna, jenže kde je? Myšky zatajily dech a byly tichounky jako myšky. Tak moc se polekali, když se políbená očka probouzila z nepaměti do paměti. Kde si má milá princezno? Ptal se dráček, protože mu bylo nad slunce jasné, že ho musela políbit nějaká princezna. Jenže myšky strhnuli útivem, úžasem a tak trochu i obavami, co všechno se ještě stane, když už se toho stalo tolik. Ocitli jsme se teď na rozcestí. Doleva, doprava, nahoru, dolů, dovnitř, ven, někam úplně jinam. Teď hodně záleží na tom, kdo je vypravěč.
Co je to za člověka, ten náš vypravěč? U většiny příběhů je totiž důležité, co vypravěč nosí v srdci. Mohl bych ku příkladu vyprávět o tom, že se drak vypravil do světa hledat tu svou princeznu, ale protože ji nikdy nenašel, zahořkl, začal se živit princeznami, které se provinily jen tím, že nebyly těmi pravými. Takový příběh by mohl skončit tím, že drak tu pravou nikdy nenašel, jak by také mohl, a způsobil ve světě mnoho utrpení, než nakonec umřel na nekonečný stesk na sklonku všech věků. Jenže takhle škaredý příběh vyprávět nechci. Ne, že bych to nesvedl. Mohl bych také říct, že se sice vydal do světa, ale než se stačil proměnit ve vraždící monstrum, potkal dražší princeznu a byl s ní šťastný až do smrti. Jenže to by byla taky lež. A já přece pravdu slíbil. Krom toho bych Dráškovi přisoudil prolhanou princeznu, která by zneužila jeho touženou otázku. A on by až do smrti podvědomě cítil, že je celý jeho život jedna velká, až krásná lež. V nejtajnější hloubě srdce by cítil, že je jeho štěstí jen vylhaná pohádka, ale i pohádkové bytosti si zaslouží žít pravdivé příběhy. Mohl bych, ale už ne, už to splničkován. Život je příliš krátký na to, abychom se obelhávali. Navzájem i každý sám sebe. Těsně předtím, než drak vyletěl z kapradí, naposledy nastražil uši. Přestal myslet na to, co by on sám rád, a začal naslouchat. Zatímco lidé se takovému umění musí učit a způsobí hodně bolesti sobě i druhým, než se to opravdu naučí, pokud vůbec nikdy. Draci, alespoň někteří, to mají vetkané snad do DNA, nosí to v mysli od vajíčka. A pokud neobelhávají sami sebe, na což tenhle ten pasliční dráček neměl nikdy čas, když ho živa spal. Nakonec se to projeví, když nastane vhodná chvíle. Začal naslouchat. A uslyšel tichot, hodinky, budíček, orloj, ne. Tak klopla srdíčka těch tří barevných myšek, schovaných pod neviditelným pláštěm. A dráček prozřel. Jeho prozření zlomilo kouzlo neviditelného pláště a on najednou ty tři myšky spatřil. A každým očkem všechny náraz. Náraz srdíčka na srdíčko. Všechna klopla jak spašená. Rachot, jako když se tříští skály. A v tom rachotu promluvili do neviditelného pláště sešité listy z kdo ví jakého kouzelného stromu. Jejich neviditelný pisatel promluvil ke každému splašenému srdíčku, ke každému zvlášť a ke všem dohromady. Ta slova sice pro nás zůstanou neviditelná, ale když nastražíte uši a srdce, uslyšíte je, i když je nikdy nedokážete vyslovit. Dráček a myšky se stane nejlepšími kamarády. Dráček si dokonce jednou našel dračici. Nebyla to sice princezna, ale byla krásná, měli spolu krásné malé dráčky. O nich to ale nebudeme vyprávět, to jsou jejich vlastní příběhy, tak si je užijou, ne? Dráček a myši se měli rádi celý život, a protože jsou to pohádkové bytosti, které nikdy neumírají. S větou, že li šťastní až do smrti, se nevystačíme. Že je to tím nesmět nejen do naší smrti, ale věky naše. A druhá pohádka.